Super trendy! Ahoj všichni, vítejte u dalšího videa. Dneska se podíváme opět do světa seriálu Squid Game, neboli Hra na oliheň, konkrétně na poněkud otevřený konec první série, a co by to mělo znamenat pro potenciální sérii číslo 2. Také se podíváme na pár palčivých otázek, které většina z nás po skončení seriálu měla, a také na pár teorií. Ještě děkuji uživatelům, kteří jsou členy kanálu Super Trendy, v úrovni chci hodně podpořit. A teď už můžeme jít na video. Pokud jste již Squid Game neboli Hru na oliheň dokoukali až do konce, tak mi dáte jistě za pravdu, že má poněkud zamotaný a otevřený konec. Z hlavního hrdiny Gi-hana, který začínal jako zadlužený skoro bezdomovec, který nemá v péči svou dceru, se stal boháč, který se nechal obarvit vlasy na fialovo ve stylu hvězd K-popu. Podařilo se mu tedy porazit, nebo spíš přežít dalších 455 účastníků, kteří se taky topili v dluzích. Takže i když už měl dost peněz na cestu za svou dcerou, která se s novou rodinou mezitím přestěhovala do USA, tak si nakonec svůj odlet na poslední chvíli rozmyslel. Mimochodem, vyhraných 45,6 miliardy korejských wonů je přibližně 38 milionů dolarů, což je zase skoro 834 milionů korun. Takže dost peněz až do důchodu i na americké poměry. Jenže Gi-han viděl chlápka v obleku, se kterým hrál hru na fackovacího panáka, jak verbuje dalšího hráče. Tomu nakonec zabránil tím, že mu vzal vizitku, na kterou pak zavolal před nástupem do letadla. Nakonec s ním hovořil i frontman, který asi ve hře pokračuje dál i po smrti Il-nama, protože prostě peníze. Zatím těžko říci, jestli chce Gi-han celou organizaci pořádající Squid Game zničit, nebo třeba znovu pokusit štěstěnu a vyhrát další skoro miliardu korun, pochopitelně tedy a 101. Ale něco se v něm zlomilo a do USA za svou dcerou neodletěl. Takže v druhé sérii nejspíš budeme sledovat jeho souboj s pořadateli Squid Game. Už jsem zmínil O Il-nama, o kterém jsme se ve finále dozvěděli, že to není jen skoro nemohoucí hráč Squid Game, ale že je to skoro nemohoucí miliardář vlastnící firmu na půjčování peněz, který celou Squid Game vymyslel. O čem ale nelhal, byla jeho rakovina a nakonec po poslední sázce s Gi-hanem prohrál. Dostali jsme tak rozuzlení o hlavním záporákovi, kterého ale asi nahradí frontman, a taktéž o nejnovějším výherci, který se objeví ještě ve druhé sérii. No, pojďme se podívat ale na to, jaké otázky a teorie nám zůstaly do druhé série. Jednou z velikých otázek je, zda přežil policista, který infiltroval Squid Game a který nám v první sérii odhaloval důležitá tajemství. Těsně před jeho poslední scénkou to také vypadalo, že se mu povedlo odeslat důkazní materiál plus všechno zavolal svému šéfovi. Jen těžko říci, jestli nebude stejného názoru jako policisté, kterým to samé vysvětloval Gi-han v druhé epizodě. Dějová linka tohoto policisty, který se jmenoval Hwang Yun-ho, zřejmě skončila tím, že ho střelil jeho pohřešovaný bratr, kterého ve Squid Game hledal, a nakonec bylo odhaleno, že se z něho stal frontman alias muž se železnou maskou. Po výstřelu pak padnul z útesu do moře, no a na první pohled to vypadalo, že je mrtvý. Pochopitelně je tu ale také otázka, zda je skutečně mrtvý. Svého bratra totiž střelil do ramene a pokud si vzpomínám správně, tak u Yun-ha jsme slyšeli jen výstřel, ale neviděli jsme přesné místo zásahu. Ale i kdyby pád přežil, tak jeho šance na přežití nejsou úplně vysoké. Už jsem zmínil, že na konci bylo také vidět, že už probíhá verbování na další hru. Takže pokud nějaký materiál od Yun-ha opravdu dorazil, tak ale nepomohl k dopadení lidí pořádajících Squid Game. Pokud by tady přežil, tak bych čekal, že se hlavně bude chtít dozvědět více od svého bratra a proč se vlastně stal pořadatelem Squid Game. Dost pochopitelnou otázkou krátce po odhalení totožnosti hlavního záporáka bylo, zda byl skutečně v ohrožení, když hrál hru s ostatními. Ve zkratce ano byl, i když ne tak moc jako ostatní. Pokud by v nějakém úkolu selhal, tak by byl pochopitelně eliminován jako ostatní. Třeba při přetahování lanem, nebo ho mohl někdo zabít během noční čistky v jedné z epizod. Z jeho strany to ale bylo dobrovolné a jak vysvětlil na konci, tak chtěl hlavně zase zažít srandu a napětí ze hry, když o něco doopravdy hraje. Na druhou stranu ale dopředu věděl, jaké hry se budou hrát. Proto když se hrála Red Light Green Light, tak ani nemrknul a s nadšením hrál, i když ostatní utíkali a skoro polovina hráčů byla postřílena. To samé předvedl i ve hře, kde se vykrajovala karamelka, protože Gi-han si s ním chtěl vyměnit symbol deštníku, ale Il-nam si raději nechal hvězdu, protože už dobře věděl, že to tak bude mít daleko lehčí. Na zmíněné přetahování lanem už měl také vybranou strategii, kterou pak tedy ještě musel zachránit Sang-woo, ale i tak věděl, do čeho jde. Pokud by se nebal proskleného mostu, tak by i s přehledem vyhrál hru se skleněnými kuličkami. I když taktéž je možné, že si prostě Gi-hana oblíbil, protože si ho pak ve finále i pozval k sobě na smrtelnou postel a všechno mu ještě odhalil. Tedy svoje tajemství pořadatele Squid Game.
Celá Illnamova účast tak trochu popírá celou férovost hry, jak o tom mluvil frontman, protože Illnam prostě dopředu věděl, co a jak se bude hrát, takže oproti ostatním měl jasnou výhodu. Na druhou stranu ale neplánoval vyhrát, takže by nikomu nevzal jeho peněžní výhru. A vlastně, i kdyby ve hře nějakým způsobem zemřel, tak se mu i tak splnilo jeho poslední přání, zase si něco zahrát a cítit tu dětskou radost z pouhého hraní. A ještě než budeme pokračovat na další otázky a teorie, tak mi do komentářů dejte vědět, jaká z otázek je po konci první série pro vás ta nejpalčivější a jaké máte teorie ohledně druhé série. Zmíněné setkání mezi Illnamem a Geehanem nás pochopitelně přivádí k otázce, k čemu vlastně bylo ono finální setkání mezi těmito dvěma postavami, při kterém se vsadili, že bezdomovec nepřežije do půlnoci, respektive, že mu do půlnoci nikdo nepomůže, i když to vypadá, že umrzne na ulici. To se odehrálo až rok po dokončení hry, ve které Geehan vyhrál, o které byl celý seriál, a v tu dobu už začíná další ročník této specifické talentové soutěže. Ale zpátky k tomu opilému bezdomovci na ulici. Geehan nejprve sázku odmítnul, no ale také ho zajímalo, co je Illnam vlastně zač, takže se ho zeptal, kdo to vlastně je. Illnam mu vysvětlil, že je to miliardář, který je podobně jako jeho ostatní známí již znuděný životem, protože ne všechno si můžete koupit za peníze. Proto přišel s nápadem vytvořit Squid Game, kde se vsází na to, kdo ať už dílčí hru nebo rovnou celý ročník vyhraje, až jim to přineslo tu potřebnou zábavu do života. Illnamovi to ale i tak nestačilo a tak se do samotné hry vydal ještě jako účastník, což mu tedy přineslo tu radost a spokojenost jak chtěl. Illnam se tedy čistě řídil svým egem a proti němu zde stojí Geehan, který byl do jisté míry nejprve dost podobný, protože ještě při hraní šel za vítězstvím skoro přes mrtvoli, kdy třeba u Illnama využil jeho předstíranou demenci, i když mu bylo jasné, že kvůli tomu neprávem zemře. Nakonec se ale změnil a ze své výhry za celou dobu nepoužil ani cent, protože mu nejspíš vadilo, z jaké hry a za jakých podmínek peníze získal. Geehan nakonec tuto nedobrovolnou sázku, která měla ukázat, že ve světě pořád existují dobří lidé, vyhrál, ale Illnam už mezi tím zemřel, takže nevěděl, že svou poslední sázku vlastně prohrál. Podle mě to byl jeden z momentů, který ještě Geehana utvrdil v tom, že dobro v lidech stále existuje, a tak se nakonec rozhodnul neodletět za dcerou a místo toho bojovat proti pořadatelům Squid Game. Jak už jsem zmínil na začátku, tak největší navnadění na druhou sérii přišlo, když Geehan cestou na letiště potkal obchodníka, který ho původně naverboval do Squid Game. Geehan se za ním hned vydal, ale obchodníka už nezastihnul. Místo toho ale vzal vizitku hráčovi, kterého se snažil naverbovat. No a když se chystal vlézt do letadla, tak si to rozmyslel, zavolal na číslo z vizitky a zjistil, že frontman ho stále monitoruje a věděl, že má odletět do Ameriky. V tom si ale Geehan svůj odlet rozmyslel, otočil se a dost pravděpodobně se vydal do druhé série, kde bude bojovat proti frontmanovi a celé organizaci pořádající Squid Game. Díky všem, co se na video dodívali až do konce. Pokud se vám líbilo, tak nezapomeňte na like, odběr a zvoneček, aby vám neuniklo příští video. Pokud byste chtěli podpořit kanál Super Trendy, tak se můžete stát jeho členy jako uživatelé, které teď vidíte na obrazovce. Stačí kliknout na modré tlačítko Připojit se, hned vede tlačítka pro odběry a tam už se dozvíte více. Nebo si můžete koupit parádní Marvel merch, na který mám odkaz v popisku videa. Do komentářů mi napište, jaká z otázek je po konci první série pro vás ta nejpalčivější a jaké máte teorie ohledně druhé série. Zatím se mějte krásně a uvidíme se zase u dalšího videa.